Chtěla bych si zastřešit pergolu. Jaké mám vůbec možnosti? Tak těch možností je dneska celá řada. Záleží na tom v podstatě, co od materiálu očekáváme, jaké má mít vlastnosti, jestli má být pevný, jak pružný, jak má odolávat UV záření. Když vynechám plech a sklo, tak co si můžu vybrat? Tak, pak je tady celá řada plastových materiálů. Na výběr máme například desky z PVC. To je tady to. To je tady ta deska, ano. A pak jsou desky ze sklolaminátu. Ty mají tu výhodu, že jsou velmi pevné, jsou v rolích. Tady ty vlnky se ale používají spíš na nějaký užitkový střížky, ne? Spíše jsou voleny na stavby, třeba na nějaké zastřešení dřeva nebo na nějaké průmyslové stavby, zemědělské objekty. Dále jsou to makrodesky z profilovaného polykarbonátu, nebo dneska už velmi známé desky dutinkové z polykarbonátu. Pak jsou to desky ze speciálních plastů, jako třeba zde vidíme polymetakrylat, které jsou ještě na spodní straně opatřeny takovou krupičkou, která nám vlastně rozptyluje sluneční paprsky takovým řízeným směrem, tak, aby pod deskou bylo v podstatě hezky vidět hodně světla, přesto na nás nešlo prudké sluneční záření. Majitelé se tady rozhodli, ale pro co? Majitelé se rozhodli pro profilované makrodesky, to jsou desky vyrobené z polykarbonátu. Takže to je to, co známe z těch bazénů? To je materiál, který známe z bazénů. Ze skleníků? Nebo ze skleníků například. Díky tomu, že se jedná o polykarbonát, má výbornou pevnost, má skvělou životnost, výborné mechanické vlastnosti. To znamená, pokud si ji ukážeme, vidíte, že ten materiál je velmi pružný. No toho bych se trošku bála, že mi to veme vítr. To se nemusíte bát, ne. Jo? Nemusíte se bát. I když vám ho veme vítr, tak ho zase přišroubujete zpátky. Jo? Protože ten materiál, jak vidíte, má výbornou tvarovou paměť, to znamená, že když ho pošlapeme, jakkoliv se nám poničí, tak ten tvar se vrátí zpátky do své podoby a můžeme ho zase zpátky přivrtat. Ale to neděje znamená, se to. Ani kroupy teda nám jako nevadí. Desky by měly určitě vydržet i krupobytí. Prodejce by vám určitě tuto vlastnost měl dokázat nějakým certifikátem, že desky jsou odolné vlastně i kroupám. Jaké ještě výhody má tento profilovaný polykarbonát? Profilovaný polykarbonát má tu výhodu, že oproti klasickým známým dutinkovým polykarbonátům má tu výhodu, že při montáži nepotřebujeme profily, nemusíme olepovat dutinky, nepotřebujeme to v podstatě žádným profilem ani spojovat. Tím, že vlastně je to jedna vrstva, tak se nám v těch dutinkách jednak nestráží voda, znamená, že se nám tam potom netvoří s časem řasa a v podstatě se ty desky velmi snadno udržují. Teď už jste narazil na tu montáž. Je to složité? Zvládla bych to sama? Určitě. Montáž je velmi jednoduchá. Montáž je velmi jednoduchá, potřebujeme v podstatě k ní 3 věci. Tou první je páska, kterou si vlastně nalepíme z vrchní strany té konstrukce a ona nám odráží sluneční paprsky, tím pádem se nám ta konstrukce nezahřívá a prodlužuje se nám tak životnost těch desek. A dále potřebujeme distanční podložku, kterou si v podstatě vymezíme tu vlnu a nějaký nerezový vrut s těsnící podložkou. Jakým způsobem to udržuju? Údržba je velmi jednoduchá, stačí nám voda se saponátem v podstatě nebo spláchnout hadicí. A to tam můžu nahoru vylézt a šlapat na to? Můžete, ale doporučoval bych šlapat na tu konstrukci, ne do volného prostoru, anebo to spláchnout hadicí ze země. Nebude pod tím příliš velké teplo, když je to takhle čirý? Nebude pod tím velké teplo, ale pokud byste se opravdu tohle bála, můžete zvolit i variantu bronzové barvy, která může být navíc opatřena ještě jemnou krupičkou ze spodní strany, která nám ty ostré paprsky hezky rozptýlí do stran a navíc to má ještě tu výhodu, že na tom není tolik vidět špína jako na té hladké variantě.